Čus, já jsem zpátky s novým videem a právě dnešním dnem znovu otevírá můj v podstatě domácí bike park Kálnica, takže sezóna 2024 je tady spuštěná. A já samozřejmě ještě nejsem ve stavu, že bych tady mohl jezdit, ale vyrazil jsem na výlet okouknout, jak to tady vypadá. A docela by mě zajímalo, na jakých kolech tady letos lidi jezdí, jaký jsou vlastně ty trendy a jaký je to osazení těch kol. Viděl jsem tady pár docela zajímavých kousků, takže zkusím pár lidí zastavit na nějaký kola se kouknout, dělat takový krátký bike checky a myslím si, že by to mohlo být docela zajímavý. No a prvního, koho jsem si tady zastavil, je samozřejmě jeden z tvůrců Bikes on Film, Honza Wolf. Takže, čus Honzo. Nazdar. Na čem tady dneska šredíš? Hele, dnes jsem tu na Jekyllu od Cannondaleu. Je to full 29 v M-ku. Kolo postavený víceméně, aby se na něm dalo jezdit úplně všechno. Od Endura po bikeparky. Postavený je to tak, aby to nebylo úplně nejtěžší, ale zároveň vydrželo co nejvíc. A ke komponentům kokpit představec Title, sedlo Title, brzdy SRAM Code RSC, one-up sedlovka 210, takže docela stožár, one-up pedály a bezdrátový řazení od SRAMu. Hele, a nějakou specialitu, kterou by si vypíchnul na tom kole? Hele, asi nic zásadního, ale taková drobnost je, že mám rád takový dobře zajetý, ochmatlaný gripy. Jo, tak to mám rád taky, no. Takže si s tím souzním. Tak jo, hele, tak díky moc a ať to jezdí. Yes, díky. Čus. Tak teď tady mám opravdu jeden možná z nejzajímavějších úlovků, opravdu superovej setup, takže na tohle se musíte podívat. Nazdar, já jsem Vosky a toto je můj bikeparkový speciál. Je to stará Kona Proces 134 s kratším tlumičem, takže reálně ten zdvih je možno tak okolo 120, ale na skoky do Kálnice to absolutně bohato stačí. Je to síce trailové kolo, ale ja som to prerobil na 26, bez teleskopky, single speed, riaditka na bar spiny, ktoré sa sem tam podarí a sem tam nie. Čo také krátke kluky, sainty nezničiteľné, nejaké Mavicy kolesa, to skúšam nejaké nové koleso Mavic D-Max Park, je síce ťažké, ale malo by to zniesť. Ešte nejaká úplná specialita, niečo co bys vypíchnul na závier? Specialita asi ani nie, ale možno také sedlo. SDG Apollo je moje obľúbené, to mám v podstate na každom takomto bicykli. Riaditka 730, ako na dirťáku. A to je asi tak všetko. Super, hele, díky moc, ako perfektní setup, jak som říkal. Díky. Jeden z nejzajímavějších v celém bikeparku určitě. Jedno z kol, který mě hodně zaujalo, je tenhle ten krásný ocelák, takže pojďme se podívat na zoubek tomuhle tomu bajku. Tak můžeš se nám představit a potom nám říct něco o tvém kole, na kterým tady dneska v Kálnici jezdíš? Super, tak já jsem Honza Saramák, všichni mi říkají John, a já jsem si koupil tady toho žlutého oceláka z Andory. Jsem tak nějak asi zamilován do oceli, mám všechny kola v oceli. A dlouho jsem hledal nějaké celopéro na oceli. Tady ten jednočep mě oslovil, velice se mi líbil. A tak nějak jsme si na sebe zvykli. Co nějaký komponenty? Co tam máš, no, za kola, kokpit a tak dál? Kokpit představec i rodla jsou od Fanu. Odpružení je O-Lynx vepředu a vzadu mám Cane Creek pružinu. 160 a 140 vzadu, elektronické zařazení od SRAMu a karbonové kola a brzdy Hope starší, to by asi tak... Super. Taková jedna otázka, která by mě zajímala. Proč vlastně máš rád tu ocel a co tě k tomu vedlo, že jsi vlastně koupil ocelový kolo? Protože není to úplně tradiční teďka pro horský kola, řekněme. Žádný specifický, já jsem, řekl bych, inženýr, když jsem toužil potom si ho sám svařit, od toho jsem ustoupil a nějak, líbí se mi design těch ocelových kol, ty malé trubky, jednoduché, rovné,
Asi tak. Tak jo, super. Hele, díky moc. Tak já tě děkuju. Nebudu zdržovat a ať to jezdí. Tobě taky. Čau. Jedno z klasických kol, který jsem tady dneska v Kálnici zahlídnul, je tenhle ten special, takže pojďme se kouknout na zoubek tomuhle kolu, protože to mě hodně potěšilo, že jsem tady viděl. Tak pojď nám říct něco o tom, o sobě a o tom svým bajku. No takže volám se Vlado, toto je moje vlastně prvý freeriďák, prvé endurko, lebo doteraz jsem jazdil na dirtě a jeho tu mám. Je to Specialized demo z roku 2010. Vlastně mám na tom náboje od Fanu, trošku vyklepané, ale to plánujem opravovat. Ridey Fatboye 26 kolesa ještě. Vpredu RockShox Totem, čo se mi dost páčí. Potom vzadu je nějaký Fox, to úplně netuším, čo je, lebo jsem to před týždňou koupil. Kluky jsou husfelty, jemně ohnuté do dola, ale jazdit se dají. A to je asi všechno. No tak super, díky moc. Jaký jsou první lapy takhle v bikeparku na celopéru oproti pevňáku? Super, skvěle, všechno se na tom lepší robí. Vlastně toto odpustí viacej, takže už jsem dal pár prediákov a nic se mi nestalo, kde už by jsem na dirtě letěl se spredok. Takže asi tak. No tak jo, perfektní, hele. Díky moc, bylo to skvělý, ať to dobře jezdí. Měj se, čau. Tak další setup, který mě docela hodně zaujal, je tenhle ten bike Martina Matějově, takže pověs nám něco o tom. Je to můj Saracen Mist, nějaká 2015 nebo 17. Samozřejmě je tam Zeba 190 s barspinovým setupem. 35 rajdy, prestavec od Kromagu, nějaký vzduchový tlumič, je to single speed. Cody brzdy a je to taký low budget setup. Je dosť, ako to povedať, neprogresívny ten bicykel, lebo je to jednočap. Takže spíš víc tlumí, než skáče. Áno, áno. A práve by bolo treba opačne. Chápu. OK, tak jo, hele. To bolo všechno, díky moc, díky. Ať to jezdí. Jo, díky, čau. Čus. Řekl bych, že zatím mám docela zajímavý úlovky. Určitě mi napište, který z těch kol vás nejvíc bavilo, který vás nejvíc zajímalo nebo nějak zaujalo a já ještě půjdu zkusit odchytit aspoň takový 2-3 další. Další, koho jsem si tady odchyt, je Ondra Šles, který má hodně zajímavý bikeparkový setup, takže pojďme se na to podívat. Takže, na čem tady dneska šredíš? Hele, tohle je NSK FAS, neboli chlupáč. A je to teda sjezdový rám, já to mám postavený spíš jako bikeparkový freeridový kolo a jelikož na tom hodně skáču, dělám triky, tak to je tak uspůsobený. Mám tam teda jedno korunku, 180, mám tady hlavovkou upravený úhel, to znamená, že 1,5 stupně zpátky, protože mám vzadu 26, tak abych to trošku vykompenzoval. Do toho tady mám rocker z 29, abych tam dal jiný tlumič. A jinak teda vepředu 27 a zároveň tady mám ještě jedna věc. Zadní stavba tady ta je ze staršího modelu, protože aha, na novém modelu je dlouhá, tak mám starší, mám kratší ze staršího modelu. Takže mám to celý takový hravější a menší. Takže hodně zajímavý setup. Přesně tak a ještě bych podotknul, mám tady superový gumy Kenda Hellcat. Musím říct teda, že fakt, ne, hele. Sponzorské okénko. Ne, ale fakt jako musím říct, že vozil jsem vzadu Maxis a když jsem pak nasadil tohle, tak byl docela rozdíl a musím říct, že si to nemůžu i nachválit na tohle okay. Ježdění. Máš tam nějakou specialitu, nějakou jednu věc, kterou by si třeba vypíchnul ještě také na závěr? Hele, jediný, co mě napadá, je, že vlastně jsem si udělal takovýhle marble design by myself, takže možná to je taková specialita, no, takový custom paint. Dobrá tuněnka. No, tak jo. Tak to je asi všechno, díky moc a ať to jezdí. Tak díky, ať se hojí, čau. Dík. Tak další, koho jsem si zastavil, je Kuba Kyselica, který tady v bikeparku Kálnice je taky skoro domácí, vídám ho tady v podstatě pokaždý, když tady jsem. Má hodně zajímavý takovej setup trošku do slopedura, takže mě bude zajímat, co tam všechno máš. No tak ahojte, já se volám Jakub, jazdím na Canyon Torque rok 2022. Je to vo veľkosti S, mám to upravené na slopduro, vlastne 7 prevodovú zjazdovú kazetu, ten twister ako keby, a kolesa sú mavíky, je to na RockShoxoch a je to dobré.
No tak super. Nějaká specialita, nějakou jednu věc, co by si třeba na tom kole vypíchnul? Co je takový, co ti přijde nejzajímavější nebo nejlepší? Tak nejlepší mi přijde asi na ty bikeparky, ta 7-převodová kazeta. Aha. No tak super. Hele, tak ať se daří. Hlavně pevný zdraví. A doufám, že se tady brzo zase spolu uvidíme a pojezdíme. Děkujem. Tak jo, hele, díky moc. Čau. Takže další bike, který upoutal moji pozornost, je tenhle ten special, takže pojďme se na to podívat, co je to vlastně za kolo. Tak můžeš se nám představit a představit hlavně svoje kolo? Čau ti lidi, já jsem Pepa a toto je moje bike Specialized 2015, je to Comp 650B. No, čo je tak na tomto bicykli zaujímavé? No asi hlavně ta bajka DG, je to 150-kový zdvih, taký starý ročník, neviem. Fox, tlmič. Asi taká veľká, neviem, stačí pružiť dobre, to je úplne v pohode. Čo je na tom tak najviac zaujímavé, asi na tomto bicykli tiež je, že to má RST-čka SRAM brzdy, ľudy. Akože, podľa mňa veľmi dobré brzdy, ja som s nimi spokojný. Zatiaľ nenadávam na ne ani nič. Čo to má ešte zaujímavé, však je reverbka RockShox. Super zdvíha, neviem koľko to má, asi 100 mm. Čo mám prehazovačku, to mám Shimano Dior 10 prevodov. Občas spadne, občas blbne, čo už, stačí. Ještě na závěr, jaký traily na tomhle tom kole tady nejvíc jezdíš? Však asi na také tak velké skoky, to má bavit najviac. Ťažko sa na tom jazdí technické, lebo ten tlmič je zase malý zdvih a docela to aj strieľa, nedá sa mi to nastaviť, asi s tým niečo je. A no, tie skákavé sú asi tie lepšie. OK, tak jo, hele, tak díky moc. Díky za rozhovor, za bike check a ať to jezdí. Čau. Čau. Tak jo, to bylo pár zajímavých strojů tady z otvíračky bikeparku v Kálnici. Já doufám, že vás to bavilo, snažil jsem se vybrat opravdu kola, který nejsou nějaký katalogový, ale který mě opravdu zaujali hnedka na první pohled. A samozřejmě zpráva Kálnica už je zase otevřená, takže nová bikeparková sezóna je tady v plném proudu. Tak jo, hele, pro dnešek už je to úplně všechno, doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!